Hello, hello, hello. Skvělou hello. Hello, yo. Trouble Brothers jsou tady zpátky s tím, že jsme tady měli velkou poptávku po tady hře. Život není krásný. Život není krásný, to zná každý z nás. Protože u nikoho z nás tady nebyl život krásný, takže si musíme tady tu hru 100% dát. Shoutout Březník, Sodoma Gomora. A nebudeme to zdržovat a jdeme na to. Vzhledem k tomu, že už jsem trošku si proklepl tady tu hru, tak si dáme takový trošku speedrun, takže nebudu se úplně u všeho zastavovat totálně a nebudu tady zmatený, prostě jedeme, vedeme to na hardcore. Já si u toho tady dávám dlabanec, takže si u toho budu podlapkávat. Máme tady začátek. Klasická 3310. Vodka, tabáček. Brehovsky? Vy zase věříte mimo žvelý hovado? Už jste měl být hodinu v kanclu. Kurva. Sednete tu svoji tlustou prdel a koukejte dorazit. Já vím, že je to váš poslední den a máte to u prdele, ale jestli do půl hodiny nedorazíte, tak to bude hrubý porušení pracovní kázně a v tu chodu uvidíte jen tak hovno. Moc se omlouvám, šéfe, vyrážím. Tohle to jako se samozřejmě muselo stát už každému někdy v životě, že jsem opil taky hoven, že prostě do práce přišel pozdě. Brejle, potřebuji si brejle. Jdeme hledat brejle. Nějaká divná skvrna, snad jsem se tu nevysral. Co? Křídluci, kde jsou moje brejle? Na zvláštní objekt úzdi. Nejprve si totiž myslel, že je to tvá žena, Jitka. Schoulená na zemi. Tak to si totiž často kryje, když na ní po pilosti útočíš. No what the fuck? Ale ne, je to jen nějaká krabice nebo skřínka. Kde je asi Jitka? Jo. Wow, kurva. Je to ostrý, a když se právě pořezal. Neví, co to je, ale tohle to rozhodně předtím nebylo. A rozmácený brejle to nejsou. Na to jsou ty střepy moc veliký. Nahmátá podivný kuželovitý objekt, který je horký, na špičce trochu vlhký a divně tepe. Pak přesouváš ruce ze svého rozkroku na zem, kde leží cosi divného, obléhlého a brýle to nejsou. Dobrý, jsme nějaký místnosti. Plažíš se po koberci a zoufale hledáš své věrné okuláry, ale nacházíš pouze samé odporné věci, které ti čvachtají v rukou a trnou v puse. Fuj. Je to tak hnusný, že to není ani hodno podpisu. Objevuješ zvláštní dřevěnou krabici na místě, kde obvykle bývá botník. Důkladněji to prohmatáváš, ale brýle nenacházíš. Fantastický předmět tvaru prkna potažený jednou látkou, která voní po žehlení. Absolutně netušíš, oč by se mohlo jednat, ale brýle to nejsou. To nebude asi pračka, ale nejde otevřít. Zřejmě nějaká police plná čistící píčovin, který si svou neohrobeností rukou rozhrnul a některé prostředky dokonce spadly na zem. Si to ale hromotu. Tady jsou. Konečně. Konečně máme brejle. Do prdele. Ale tady to teda opravdu člověk vidět nechce teda. A najít svůj I když má brejle teda. Pěkný humáček. Ale berem želící prkno. Prostředky, krtek, savíčko. Sakra, co jsi to včera dělo? Nepivá, kaše, hoven a zvratku, kompletně ucpal zákon. Takže se nedá spláknout a protéká ven. Nejhorší je ale ten smrad.
Jak mokvající útroby tří týdny starý mrtvoly Bronislava Poločaka. Poločka. Dobře. Počkej, tady máme ještě plachtičku. Páska. Můžeme exekutorovat. Háček. Jamán. Jedem dál, ale už tady vidíme tu spoušť. Hovno na zemi. Rozlitá flaška. Ale ne, tady přišel vnímeč, drahocenný prnec. Snad už mě dnes nic horšího nepotká. Smažák se zladový okna u bouše. Při bližším prozkoumání zjišťuje, že kromě zkažený tatarky se v houce nachází opravdový sýr. To je příjemná změna od minule, kdy ti bouš podstrčil smažený hadr, protože si myslel, že to jako nalitej nepoznáš. I tak se ale jedná o dost pochybnou krmi a pravděpodobně je to příčina toho náhlýho hovna na koberci. No, to bych se vůbec nedíval. Obraz. Ten obraz si stejně ulil po exekuci u jednoho zmrzačenýho malíře. Po autonehodě okrnul na celé tělo, takže všechno maloval jazykem, který namáčel do toxických barev. Neplatil si zdravotní pojištění, takže po něm stát vymáhal dlužnou částku za ošetření a v tom si přišel na řadu ty. S huronským smíchem vzpomínáš, jak si z tohohle kretena tenkrát vykutnal. No tak jasný. Jak jinak, jak dublovský sračky, vole. Tak, kalkulačka, tvoje stará dobrá pomocnice kalkulačka. Ta už je pomohla spočítat nepřeběrné množství dlužných čátek. Akorát v ní chybí baterky, takže je momentálně úplně na hovno. Co ta ponožka do prdele dělá takhle vysoko? Bohužel ani nedosáhnu. Dobrý, vyčistil si louže samém a objevil si klíč. Klíč bereme. Zamčený šuplík. Tak bych řekl, ten klíč bude přímo na to. Lala, padnul tam jak ulitej, tak odhál své poklady. Lepidlo. Nic tím není, taky tady měla vždycky Jitka svoje věci, to je divný. To je divný, že už je tam nemá. Uchošťoury. No hele. Střepy, to je hrozně ostrý, holejma rukama to nevezmu. Co je tady, pravá ponožka, dobrý. Nátělník. Nátělníkem zkusíme vzít ty střepy. Dobré. Tady potřem to zrcadlo. A nalepíme tam střepíky. Já nejsem úplně lepší lepič. Ale lepič jsem dobrý. Lepič. Elpič. Pojď, to dáme. Bude easy way tohleto. To je Skywalker. Můžeš se koukat aspoň na jednu pětinu? No, v streamu. Proč? Skládáme. Už jen pár kousků. Dobrý. Vše domácovina. A jo, vidíme tu svoji tlustou prdel. A ukáž tu svoji tlustou řeč. To je knoflik, tyve, takový korek. Má, jestli mi bude jednou 60, tyva, dožiju se toho, tak budu fakt hrdý, když budu mít takovou postavu.
A mikropenis ty vole, stehna ty vole, kdybych vole jezdil na Valachovi celý život. Postavu ty vole, kdybych vole byl řidič autobusu ty vole. No dobrý. Neříkám, že bych někoho na tom byl moc lepko, ale zase to není tak hrozný, abych si musel úplně stěžovat. No podívej se na to, tvá chlouba, takhle v klidu to moc nevypadá, no co dcera kurva nevypadá. Ale pozor, umí udělat slušnou spoušť. Tam mu přezdíváš různýma zvučnýma jmény, jako například Hromotů, Kouska, Člepek nebo Kapitán Hedrous. Při dalším pohledu na svůj pij zjišťuje, že se ti chce dost chcát. A rozhodně ne do toho odporného záchoda. Pevná řeč, jo. Ty vole. Asi to včera bylo divočejší, z prdele si vytáhnu celé to půlko. Tak to musí být teda pevná řeč. Protože to půlko si tam vytáhnu. No do prdele. Ale jestli někdo máte party, kde si strkáte to půlko do prdele, tak mi tam určitě rozvěte, jo. Dobré. No, musíme se posunout někam dál, jo. Obvykle po ní neháváte s manželkou, ale po dnešní divoké noci bude bezpodmínečně muset do prádla. Smrdí jako zasraný homeless. Buď je to kaluslin nebo enormní množství skapalněný řitní zapářky. Každopádně je to velké, ale chce stané jako penis po 18 hodinové jízdě v kamionu. Nechutný. Ale rozhodně si tady vymázneme ouška, jo. OK. Ukočilkem. Nechodej mást. No co, teda ty vole. Má si šťouch. Promáznem si tady trošku tohle. Jo, vyříznem si tady z obrázku. A hele, ostrým máčkem z vyšáku si tu patlaninu rozpucoval na sračku. A hele, vypadá z něj část kladiny. Tak kladiva, sorry. Kladivo se hnedka hodíme na to půlko a s tím uděláme co? To je přece úplně jasný. První řebík venku, druhý řebík venku, třetí řebík venku. Jo, když ona si to vlastně otvírá dovnitř. No, to je ocas, co? To je idiot. To nechce podívat dovnitř se. Máme tady hnedka zkaz od manželky. To bude určitě něco přívětivý, určitě něco jako lásky plnýho. Vladimíre, mám tě ráda, ale to tvoje Já to pítí věděl. překročilo veškeré Ona mě meze. miluje. Nedokážeš se ovládat? Je z tebe nechutné zvíře a A ovno ty už ne krávo. ten plachý mladík, kterého jsem si před lety brala. Promiň, opouštím tě, tvá Jitka. PS, vyžehlila jsem ti tvou oblíbenou košili. Tak hlavně, že mi vyželila. Já jako Vladimír bych ji taky našel. No to ne. To snad není možný. Víš co? Táni ty Ty pičo zamrdaná. z tebe nebude Bude líp. líp. Jako ten noha v tom dubbingu. To je unikát, prostě ten to má úplně tak zmáklý. Má přesně ten hlas, který tam byl potřeba, jako to. Musím dát big up jako hovado. Nějaký slizatý krém rozpustný na podlaze. Rozprsknutý na podlaze. Obvykle tuhle si nežereš, ale v noci ti to asi nebylo jedno. Teď by se z toho nedotknul ani po 2měsíčním výměrném pobytku v Somálsku. A ne, není to mňam Bobík. Mňam Bobík si vytlačil k chodbě na koberec, ty prase zasraný. A ještě se mi to nestalo teda, že bych vytlačil Bobík jen tak jako takhle v chodbě. To se mi fakt ještě nestalo a doufám, že se mi to ani nikdy nestane. Na zdraví. Bereme pet flašku,
Berem košili. Krásně, úplně, to je krásný romantický gesto, když tě jako buchta na rozloučenou ještě vypere. Čerstvý voňavý trenslen, příjemná změna od toho zasranýho prdy vyúzenýho kusu hadru, který si měl na sobě včera, který si zdevastoval, takže už nebylo, nevím co nebylo. Oh my god. No tak ty vole. Ty kráso. Tak tohle musíme vyřešit. Vyřešeno. Jdem to vybrat. Máme tady baterky, debilní rádio, v těch troskách si našel baterky a jeden šroubek. To by se mohlo hodit. Paráda. Dokážu si vysvětlit hodně věcí, ale proč si kurva kuchyni rozmrdává vajíčka o zeď, zůstává ti rozum stát. Přesné časy denní stolice. Wow, dobře, po týdenním zkoumání předat proktologovi doktoru Hrabidulkovi. To určitě k něčemu bude tady z toho. Ale uvidíme. Necháme to v náhodě. Stvrdý rolík, na kterém si zanechal hladový kousané. V tom otoku je nějaký syfl, chtělo by to pročistit, holou rukou na to nesáhnu. Studená stvrdnutá věsná kaše, tyhle sračky žere Jitka. Já se dám radši burcat cibulí, vypadá to, že asi odcházela ve spěchu, když to ani nestihla sníst. Ale rychlovarka, dobrý. Ale jdeme párat, jo, nebudeme tady jenom číst blbosti. Otevřel si koš, který je dost plný a obohatil svým niterním aromatem pakový kolorit tvého zdevastovaného bytu. Tak vůbec máme vy. Párka, vytáhnu si z koše zmuchlanou fotku. Další fotka. Tak tam je ještě jedna fotka, Jitka to nedala. To si podíváme na fotky. Ale? Ode fotka. Mlaďasové, ty úplně prousty, úplně svěžníci tady to. To jsme byli u Balatonu. Tak jsme měli ty průjmy. Průjmy. Ty kokos. Mají perháky. Dobře vypitá, normálně, tam má oči shaderem, ty vole. Šťastné 7. patro, v tomhle bytě žijeme s Jitkou už skoro 40 let a i přesto, že jste nikdy neměli děti, tak jste tu prožili celkem šťastný život. A důchod bude ještě lepší, už se nemůžeš dočkat. Teda jestli se ti podaří Jitku udobřit. Dobrý, jsme tady popárali. Chvíli si vlastně představoval, jaké by to bylo strčit do trouby hlavu, pustit plyn a nemuset tak řešit vzniklé problémy. Pak ses ale zpamatoval a rozhodnul se, že se k tomu postavíš čelem. Tvrdák, myčka je prázdná, Jitka ji asi chtěla před odchodem vyklidit. Dobrý, hele, tak máme šparadla a ze šparadlama můžeme dělat velké věci. První co, tak bych tady najebal toho krtka. Krtek, bomby. Krtek nám zbyl, dáme krtek další bomby. OK, hele. Krtek, bomby. Tak. Tady si šperhákám, otevřeme skřínku. Otevřeno. Šperák zabral a před tebou se rozprostřely útruby skříně plné pokladů.
Almara vydala poklad nejcennější, exekutorské kleště, kterým neunikne jediný drát či kůže mezi prsty. To když vyslýcháš dlužníky, aby prozradili, kde mají ukryté cennosti. Třeba to mě nenapadlo. Já vlastně můžu... To je hustý, já vlastně můžu, vole, mučit. Jdeme dál. Jo, máme vlastně nachcat do toho, do rychlovarky. Už nám to tam trousí. Nachcáno do konvice, teď to jdeme ohřát. A tím můžeme spláchnout sračky. Správný chlap si vždycky poradí. Vařená chřanka. Mňam. A čím zalijeme, nebo na co použijeme vařenou chcanku, na to, aby jsme zalili hovna. Hovna se nám odpařily, oh yes. A máme tady tyč. Skroucená noha želící oprkná, chtělo by to jí někde narovnat. Tak ji šoupnem tady mezi. Jo, záknul si nohou zatopení a podařilo se jí tí narovnat. Nohu nahodíme na to, na sušák. Aha. To ne. Jak to má kurňa udělat? To nepůjde. A dáme baterky tady, no. 1 + 1 je... Jo, funguje. No a ještě to něčí upevnit. Tady exekutorskou páskou to slepíme. Jo, šroubek vlastně, sorry. Nahodíme šroubek. Dáme tady pekno. Bereme fusekly. Už mám skoro všechno oblečení. Aby jsme to nepobíhali úplně jako na hadlýho vada. Aha, máme mokrý. No, vzhledem k tomu, že už jsem se to trošku promákl, tak já tady nebudu dělat úplně ze sebe idiota a hledat to tady hodinu, aby se nudili. Takže musíme tady napsat tyhle ty časy do pračky, aby nám pračka vydala své poklady. Kolik to bylo? 6, 9, 23, 9 a o půlnoci. To je to. Pamatuju si to. Mám mokré oblečení. A co s mokrým oblečením? Jak vyzíravě a nenápadně, to mě teda napadlo hnedka úplně u prvního, když jsem to jel, tak vůbec jsem neváhal. Hodíme to do trouby. Jo, vidím. A mákej. Dělej. Takže trencla musíme. To nepůjde. Jak nepůjde? Jo, vlastně musíme trenclama to vysát vodu. Počkej, voda je vlastně u lednice. Lednice má vodu, no. Taky dožíme. Hodíme vysušit.
Šušít. Dělej. Tak. Dolejeme tady krtka. Tak co, když jste naposledy vykrtkovali vaše potrubí? Myslím si, že bude úplně pěkně zasvíněný. Když mi to včera v krépe nestačilo, tak se ještě hnusně dohůdoval doma. Teď jsi to udělal akorát tak zle pochopitelný. Tady je medřez. Získat si klíček od Pouc, který už si ale otevřel šperhákem, takže si to můžeš tak na největš narvat do prdele. Nejde to úplně k ničemu. La Grande. Bandíme do prdele. Jo, co potřebujeme? Tohle máme, oblečení máme, no můžeme vypadnout do hajzlu. Ale ten Jsi sás, zabil nebo co? co je vole? Co má za problém? No, si myslím. Kaloty, nátělník, kuska, a Grande. Můžeme jít do světa, vole. No jako první se nám otevře sprcung, ty vole, tady od šéfa. To bude těžký jebing. No tak pojď strejců. Prehovsky, no konečně kurva, kde se flákáte? Já kde se flákám, vole, bys měl život jako já, kamaráde, vole, bys si bral, že si vůbec došel práce, vole. Dobrá, je to váš poslední den, nebudu vás už nadále kárat. No, jestli škojí kára, vole, někam, kam chceš, vole. Dnes vás čekají 3 exekuce, vemte si spis, který leží na stole, tam je vše podstatné. A ne, že to zase poserete, jako kdysi se starou Potočnou. Potočnou, aha, ale tady máme nějaký spoilery. Potočná je velký průser, to zjistíte, když budete dál koukat na ten stream. Až si bereme spis. Dobrý, hele. Tady můžeme úplný hovno, ale podíváme No, se na jak spis. to tu dneska máme. Takže, Padkolo sídliště, Hlobeň, zahrádkářská kolonie a Petřík Pelikán, dětský domov. Že se to vejde, tak já to Hodně přečtu. No. bylo? 5krát trestaný recidivista Padkolo, nyní bytem Georgetown, Sádková 26, pochází ze Šluknova. Je otec 6 dětí, jeho manželka zemřela na předávkování ibalginem, takže se o potomky stará sám. Padkolo nebyl nikdy zaměstnán, živí se drobnou majetkovou trestnou činností, které patří především kapsářství, vykrádání chat a zpronevěřování kostelních sbírek. No, co? Veškerou utrženou hotovost je okamžitě prohraje na automatech v místní herně, jak jinak. Pokud zrovna nemá co ukrást, bere si půjčky od jakýkoliv lichvářské firmy, na kterou zrovna běží reklama mezi výměnou manželek a pořadem na stopě. Jaký ten klasický Chávez. Koukej, ne, rok narození neznámý, odhadovaný věk 30 až 35, dosažený vzdělání, nedokončená zvláštní škola. OK. Ale tady máme bobičku, tyhle. Petříček Pelikán, rok narození 2013. Petr Pelikán je sirotek, jeho rodiče tragicky zemřeli při prohlídce továrny na výrobu drahocenných rajčat. Utrhla se pod nimi kovová konstrukce a oba padly přímo do obřího mixéru. Drsný. Malý Petr byl svědkem celé neštěstí a na místě se pomočil. Nyní žije v dětském domově na okraji města. Bohužel jeho matka Ivana jednou při návštěvě města Děčín jela na černo a byla přistižena. Vzniknul tak dluh 700 kč, který nikdy nebyl zaplacen nad plynoucím časem, narůstal na úrocích. Po smrti rodičů přišel dluh na malého Petříka. Ne, že bych já to měl jakoby po rodičích, která máma žije, táta ještě asi taky, ale jednou jsem jel a měl jsem zaplacený lístek v 15 letech a v 20 mi pak přišlo asi 60 000, no. Takže jo, i takové věci se dějou, no. Stanislav Hlobeň.
Rok narození 1979, dosažení vzdělání, vyučený elektrikář. Dobrý. Stanislav byl odmala podivínský kutil, vytvářel různé smrtící pasti, které pak testoval na domácích zvířatech a později na spolužácích. Byl sadista. Pro končení školy se po něm stehla zem. Prý propadl konspiračním teoriím a vyznává alternativní způsob života mimo civilizaci. Se svou morbidně obézní ženou, těžkou alkoholičkou Jiřinou, žije Margonce za městem zahrádkářské korony. Dluží na splátkách za nákup elektroniky. 169 000. Kokos, to je dost teda. Tak jdeme na to. Jako Ferko, kluk tyjo z děcáků a nějaký myšuge v lese. To jsou výzvy. Ale my se nebojíme ničeho, takže jdeme potom. První jdeme do děcáků, klasicky prostě, ale děcka, ty musíme řešit na hned. To je budoucnost národa. Co máte v té krabici? Jsou úplně debilní. Chceme jim dát co proto, těm čurákům. Ale zatím jsme nevymysleli žádnou pořádnou srandu, jak je rozmetat na mrtky. Úplně klasický degešman, tyvek, prostě, který... No, škoda slov. My? Ne, my tady číháme na ty kretény sirotky a pak jim dáváme vydržky a smějeme se. Jsou to úplný nuly. Hledej si svýho, nebo skopeme i tebe. To z něho přesvědčuje. Co si přejete? What the hell? Tak to je hrozný teda. A když to dali rozhled CZ, tak i tak je to hrozný. To zní sice velmi závažně, ale pokud nejste rodič nebo příbuzný, tak nemůžete chlapce vidět. Navíc návštěvní hodiny jsou až o víkendu. Super, tak tady jsme toho moc neudělali. Ale nevadí, jdeme dál. Ale klasický sídlák. Přesně před sídlištěm. Smrdí to tu po chcánkách a neustále někde pořvávají hranti, což ti při téhle hnusný kocovině moc nepřidává. Na poslední chvíli polikáš z vratky. Je to tady pěkně hnusný a nebezpečný místo, ale to moc dobře víš, protože bydlíš jenom obchod vedle. Úďák. Dobré, šéfe, nemáte nějakou voňavou vodu? Já si myslím, že ty už si ty ohnivý vody měl dost. Jo, no ten s přízemím. Dobrý kluk. Dobrý kluk. To je dobrý kluk. Co mi může říct o Patkolovi? Já ho moc neznám, šéfe. Je černý a je pořád sfetovaný. Dobře. Hodila bys mi tvoje fajnová deka. Ani hovno, to je moje. Ty mi umrc jak Fanta Stárek. Stárek, ten starý párek. Tak čau. Odporná propocená ponožka, která patří homesákovým. Podle míry nasáklosti si zde usuzuje, že ji somrák často používá jako svou milenku. Oh shit. Ne, ale do dneška nechápu lidi, kteří používají na masturbaci ponožky jako. To je za zvyk, kurva dát, ty vole. No moje free ponožky, ty vole. Fakt jako zachraňte ponožky, ty vole, protože... Co to je? Z zápachu zkaženého spermatu se tě regulárně zatočila hlava. Na tenhle hnus nesáhneš ani 2metrovou holí. Chápu a respektuju. Co se děje, strejdo? Ale, Feráče. znáš práče? Takový vysmažený cigoš tady z paneláku. Často si ode mě kupuje. Aha, to si kupuje, jo? To si o to kupuje. Nic, jo? Ach jo, no dobře. Nejste náhodou fízl. Ne, To jsem si samozřejmě. No ale brácho, řeknu ti to na rovinu. Když někdo potřebuje trochu pozbudit, tak to si žene umí, chápeš?
Co se jako nejvíc fetuje? Teď letí syntetický kanabinoid. Dáš si 2 prdy a chcípneš. Fakt pecka. Chceš géčko? Za 5 kilo, brácho. 5 kilo. To jsou jiný trhy, ty vole. Dej mi Gčko. To zadarmo se ti zachtělo. Přičeš můžeš mít páru, ty socko. Podlové nejsou, no. Co se děje, Srejdo? No to je jasná věc. Hnedka za náměstí musíš protky. To ještě aby nevěděl, kde se vole mačkají bedníky. To určitě máte největší rytové. Hele, my ještě než se půjdeme podívat to. A rybinky, kytka je hrozně vysoko, dosáhnu tam. Když se podívat do herny, tak tady Vladimír 5/8. Tvůj otec je opakoval, jména hloupý na všech sloupých. Toto přídivsko tím se říká, ale máš silný pocit, že podle stylu písma taktéž autory motivačních výroků. Říkat to nebudu. Tady se podíváme na, tady na zvonky. Pad kolo. Že by nebyl doma? Jo, jak je to možný? Že by nebyl doma? No, to asi fakt doma nebude. Tady jsem tě málem želím, no. No, tady brčko, ale močová. Močová. Ty chceš jmenovat močová. Budu muset otevřít dveře, ale máme šperháky, takže jdeme do nich. No, máme otevřeno. Jdeme dovnitř. Patrik mi dluží 3 kila. Kdo byl onen tajemný Patrik? A komu mohl dlužit 3 kila? Tento prastarý nápis zřejmě moderní společnosti nebude nikdy schopna rozrušit. Pomoci by mohli samozvaní odborníci na teorii a co to kurva. Máme tady bábu. Dobrý den, co se děje? Bába, hledám pana Patkova, znáte ho? No ano, toho špinavce znám. Je to otržené stvoření, neustále ruší hlasitou muzikou, je svetovaný, smrdí, no hrůza. O děti se nestará, já všechno vidím. To nechte na mě, pane, já se o tom přesvědčím sama. Kam do prdele, koukej tu, ale si svýho. Takové hrubé jednání, to je strašný tohleto. I hned mě nadiktujte vaše jméno, aby si vás mohla zaznamenat. Zaj kurva do vazu, ty stará vraždo. Co je hulvát? Baba zalezla. Seconds. Někdo ze sousedů měl zřejmě při výstupu do patra menší nehodu. A zestal se přímo na chodbě paneláku. Nebyl čas ztrácet čas, tak se rychle vyslíknul a zanechal předmět doličný přímo na zábradlí pro parádu ostatním. Možná se chtěl pochlubit zajímavým odstínem takzvaná škrtátka místa. Kde se na povrch vytlačivší se výkal dotkne textilu, zbytek této defekační patálie k vidění na schodech. Ty vole, sorry, ale když jsem si dal pár piv, ty číst takovéhle věci, to už je trošku na míru. Ale nevadí, jedeme dál, nezastavujeme. Ale kytka. Pantofle, tyhle papoče měli ještě z Tuzexu. Strašně smrdí starou bábou. To je stará bába tady smrdí, jo. Odporný pytel z odpadky, který svým puchem otravuje vzduch v celé chodbě. Svým vystříbeným příchovým receptorem rozeznáváš celou paletu rozlišných smradů. Přes zkažené odřezky z kůřecích krků, kapesníky plné tlejících rýmy až po fermentované rybí hlavy. Skutku hnus to dýchat. A to se můžu vysrat, zbytečně nahoru nejdu. Asi tam nějaký techno, ty vole. Dobrá reštička. No nejlepší je tady ten vzkaz.
To je 110. To je řezník. To poznám. Jo, není doma, jo, to je čurák. Tak ho to zkouší, ty vole. To televize, já sám, ta televize chvíli už přestane mluvit, kamaráde. Ta televize by mi neodpovídala na otázku. No, Chytra Smart TV, ale kamaráde, ti říkám, ti tak chytře otevře, vole, že budeš úplně v prdeli, vole. Urychleně otevřete. Ty vole. Tady Vladimír Běhovský, exekutor. Dobré, já přijdu a ze mnou přijde i zákon. Kamaráde. By nebylo, vole. Ale máme tady hernu. Chci zahrádkářskou kolonii. Kus plotu, který vypadá, že by snad se dal i přelézt. Samozřejmě už se snad takovýhle vylomení starý, ale když povinnosti volá, tak není zbytný. Dobře, ale tady si vytrhneme chvíličku. Počkám. Nic víc tady toho jinak nevymyslíme. Jdeme jak herně. Ta šprcka by se hodila, ale bohužel je pokrytá řitím sekadetem. Takže na to odmítáš sát holou ruku. Chápu. Přibližím ohledání a očukání zjišťuje, že uvnitř je hustá vrstva žluklého spermatu. Nechutný. Dobrotivý pane, nemáte drobáček? Bohužel ne, můžu vám pomoct nějak Jo, jinak. člověče, můžete. Potřeboval bych podat pomocnou ruku a nakrmit. To se vám chtěl hodilo. Obrovské neštěstí, pane. Pomáhal jsem organizovat závody pro cyklisty, ale velký, ne žádný okresní slaboty. Jednou jsem chtěl doplnit závodníkům vodu, ale zakopnul jsem a celý ten skurvený peloton mě přejel. Rozjezdili mi nohu a ruku úplně na sračku. No kamaráde, to tě teda lituju, ty vole, to... A příště bych jim do té vody hodil kyanid. Proč jste zrovna tady? Dobrý místo tady. Když lidi v herně něco vyhrajou, tak se rádi podělej o svou radost s chudákem. To je vychcaný, vole. To je klasický vole homosa. Nashledanou, dobrý muži. Ale máme tady, vole, vymaž hlavu. Co tady chceš, fízle? Ty se jenom v klidu zahrát. No jasně, fízle. Tohle si zkouší na nějakýho kreténa, ale ne na mě. Ty vole, jaká má jasno. Znáte Ferrari Patkola? Neznám, nevím. Jsi skoro otravný jak ten posraný homeless, co tamhle slomruje. Jak já ho nenávidím. Nejsem fízl, ale exekutor, Vladimír Běhovský. Exekutor, fízl, to je to samý. Jdeš po našich klientech a to se mi kurva nelíbí. Vypadni! Ne, čurák. Kapesník plný zaschlých krvavých lhenů. Okolí herny nic neobvyklého, nechutný. No, tady musíme se natyč. Tak, probereme popelnici, jo. Popelnice je zdroj zajímavých věcí ve všech dobrých adventurách. Naštěstí tohle je dobrá adventura a tak by se vyplatilo jí prohrábnout. Tak se ukáž. Našel si pendlive, máš déjà vu, že už si někde podobnou máme vlastního. Ale popelnice vydal další ze svých pokladů, plný. Už tam nic není, jenom velký prázdný rezonující kovový válec alias popelnice. Dobré, ale vlastníme teda do paneláku. Protože v paneláku nás tady čeká schovka. Sakra, ta síla se nedá vydat. Vypadá to, jako by za ní byl nějaký ukryt. Chtělo by to nějak uvolnit. Tak zkusíme plníček. Dávaj, dávaj. Máme tady petardy, brosky. S petardama, brosky, jdeme do herny. A hodíme je do popelnice. Haranti zamrdaný! A plníkem sundáme tady. Jak to nepůjde? No. Máme tyč. Jdeme do uličky.
Tady máme likérku, vypáčíme. A je to. Hned ta zaschlát se to má vůně pančovaného chlastu. Dobrý, máme flašku smrtícího chlastu. A smrtící chlast dáme homelessákovi. Protože homelessák nám dá co? To uvidíme. Ne, počkat. Homelessák je na sídlišti. Ten vypadá dobře na jechtě, kamaráde. Díky, pane, jste štědrost sama. To je dobrota, to síla teda. Kurva, ale ne, zase jsem se poslal do píči, co to je, nic nevidím. A teď vidím světlo, vstupuju do něj. Vstoupil do světla. Ten homelessák to má asi hotový. Vezmeme si ho deku. Deka dobrá. Dobrá deka. Jdeme do děcáků. Tam smradu dáme trochu petard. A ukážte, co mi jde s petardama, hoši. Jo, to je přesně ono. Díky, pane. Narvnej to do prdele. Ne, hoď to všechno do té krabice a budem koukat, jak je to rozboubí. Co to tam děláte, vy smradi? Vypadněte, volám policajty. Bože! Ale ne, chlupatý. Zdráháme, nebo dostaneme za racha. Smradi na úteku. Co to ale znamená pro nás? Protože máme petardy. Tak vrať se. Máme petardy. A máme štěňata. A jsme Samaritáni a zachránili jsme štěňátka. Takže pamatujte na to. Štěňátka se mají chránit. No. Co tady děláme, že? Půjdeme sem, hodíme deku. Přece jenom jako když to chcete přelíst, tak deka by se hodila. Nebo tam. Ale co ty miny? Podle výstražné ceduly na tomhle nevinně vyhležícím palouku mají se nacházet miny. Co je to za idiota? To si fakt myslí, že mu to někdo sežere? Já vím, že teď asi úplně zklamu spousta lidí a asi zklamu i sám sebe, ale bude muset poslat nějakou sojku na to, aby to vyzkoušel, jaký to je, no, jestli tam jsou nebo nejsou. Ale já za to nemůžu, já jsem je prostě vypustil do přírody. A když vypustíš si do přírody, tak už pak nemůžeš úplně zodpovídat za to, co se jim stane, víš co. No nekoukejte na mě takhle. Já za to nemůžu. Za to může ten majitel, co tam dal ty miny. Obyčejný štěňata. Smutný. Toto zabijácké kuře sice vypadá hrozivě, ale v klidu se nechá hladit. Hlobeň ho zřejmě ještě nestihnul vytrénovat smrtícím útokům, mezi které patří vyzubání mozku skrz oční důlky nebo ve fázi slepice. Rozkování varla, do nichž naklade další třetí vajce, které způsobí najednou expozici celého těla skrz prdel. Ale tento kousek je v skutku dost milý. Krokodýl vypadá extrémně nebezpečně a jeho huba se začne rozvírat pokaždý, když se začneš přibližovat. Černá vdova nevídaný rozměrů. Ten hmyz by jedním kousancem poslal do exekutorského pekla.
Bez její likvidace či znehybnění je průser do Manigotky, teda průchod do Manigotky nemožný. Kamera sleduje prostor před dveřmi. Jestli se někdo pokusí vejít, tak ho Hlobeň do zajista uvidí. A vzhledem k bezpečnostním mechanismům na dvorku mu asi nepřipraví zrovna milé přivítání. Dobré. Okno je tak skurveně špinavý, že přes něj není vidět ani zblízka. Zevnitř ho zamlžila kombinace spoceného vydýchaného vzduchu, prdelních výparů a depresivní samotářské atmosféry. Prostě stejně tak, jak vypadající okna každého pracovníka v IT. No dobře. Hlobeň namotal na svoji zrezivělou Manigotku tenhle ultravýkonný satelit, který působí jako pěst na oko. Jedná se o nejnovější model od NASA, jenž ještě není na trhu. Je schopen doručit e-mail na Merkur za pouhé 2 minuty. Na Merkuru. Tam by se asi porno sekalo. Dobré. Ale narveme tady do huby tohle. Vezmeme ruku. Další pozůstatek po roztrhání ve střelce. Třeba plná výkladů zřejmě nebyla ještě do pokuti, tak si je ponechal jako trofej. Bereme zpátky. A jdeme do prdele. Jdeme za homelessákem číslo 1. A jdeme mu dát ruku, aby se mohl nakrmit. Ježíš Maria, ta je skvělá. Připomíná mi tu, o kterou jsem přišel. Na, šéfe, vemte si ode mě drobák. Pezďák mě dává drobák, tyhle. Nevím, jestli se mám připadat blbě, ty vole, nebo ne, jako, ale když dáváš, tak dávaj. Já si klidně vemu. A co mám dělat jako s jedním drobákem, ty vole? To by mě zajímalo. No budíš. No jo. Co dál? Ale jdeme nabrat vodu do té debilní flašky. Musíme se nad kytky. Takže jdeme vyprudit bábu na sídlák. Bába to je pěkná kráva. Kdo je tam? Něco se rozumíte na zamumla. Já si byťo. Já si byťo. Nerozumím, kdo je tam? Já si byťo. Zase to blbne. Počkejte, kouknu z okna. Trumplex. A máme to rozjebaný, ale máme další kytku. Máme druhou kytku, za chvíli můžeme mít vylizat prdat jí tady pustý bábě. Teď otázkou bude ta další kytka. No. Kde je další kytka? Ona je totiž ironie toho, že i přesto, že už jsem se o to trochu zajímal, tak stejně furt vím úplný hovno, takže tady taky budu trochu hledat. Jsem tady ztracený jak panenka v říši divů, ty vole. No. Je pojebaná si kytka, ty vole. Jo, tady vlastně. Jdem. Berem. Adios bios. Ale trubka, vypačme. Berem Pedro. Pedro, Ora beat Santa Fe. Motherfucker. Jedem. Tady dáme hnusný bábě, dáme kytky. To je nádhera. Tak tedy běžte vy, lišáku, jedem. Bába za kytky nechá pustit na dětského prostě exekutora, tak kdo je tady špatný, ty vole? Ten exekutor nebo ta bába? Si nevybereš. Ach jo. No, brečený děti, ty vole, ty miluju.
Dělám úkol z matiky, ale je to strašně těžký. Nedaří se mi to spočítat z paměti. Snad zase nepropadnu. Chápu, že děcák je děcák, prostě tam asi nebudu mít kalkulačku, tak já mu půjčím svůj, jo. Díky moc, to je skvělý. Hned se na to vrhnu. Díky, pane. Maminka umřela a táta hodně pil, takže se o mě nezvládnu postarat. A tak mě dali sem. Ale je to tu strašný. Tety nám nic nedávají a ostatním dětem třeba chodí balíčky s pamlskama, nic. Ale myslím, že s Potrem pokecat, Na kurva. sídláku. Ach jo, tam to bylo fakt skvělý. Prolejzačky, kamarádi a všechno. Budu si pokecat s taťkou, ty vole. Ten zvládnul levou zadní. A třeba mě díky tomu začne mít i někdo rád. Nezačne, kamarád, nezačne. Nazdar, pane, Hrajeme tu o prachy, drogy, žvejky, cíga. Ať máme aspoň trochu zábavy na tomhle bohem zapomenutým místě. Sleduješ Dobře. kuličku, kterou schovám a pak ji musíš najít. Dobře. Máš 5 pokusů a musíš se aspoň 3krát trefit. Něco vsadíš a když vyhraješ, tak se to zdvojnásobí. No ne problema, tak pojď. Jedeme o Pedro. Jdeme na to, sleduj kuličku. Ale tu je kulička, tu není kulička. Tu je kulička, tu není kulička. Tu je kulička, tu není kulička. Kde je kulička? Správně. Připrav se, hrajem. Správně. Musím si dát danou kuličku pro sebe samozřejmě. Jestli reálně byl někdo do tady té hře prohrál, tak je to fakt ostuda. Ale jdeme si tady pro ptáka. To je pičovina. A ještě dnes. Ale jmenom nic. Kam pak si myslíš, že jdeš? Koukej zaplatit mýtný. Aha, ale nějaký místní otlouk. Pak se snad zmraku, ty páprdo. Chceš projít, zaplatíš mýtný. Dělají to tak všichni. Děti, kluci, tety, dozorci. Dozorci, jo, ty vám, jako mají dozorci strach z něho, jo. Pupendo, Ohníček, Hoprdox, Vlhký Vili, Rumburský tsunami. Všechno tohle a ještě mnohem víc. Ty král, tak ale sorry. To jsem posranej, vole, to jsem posranej, to. Ne, to jdu pryč. A tím bych uzavřel tady ten díl. A další díl bude tady s tím šikanátorem. Takže koukejte se na další díl a další díl bude brzo.